na petrovických základních školách přivítali prvňáčky. Sobotní večer 12. září patřil v Petrovicích u Karviné závadě požárnímu sportu. Sobotní večer 12. září patřil v Petrovicích u Karviné závadě požárnímu sportu. Soutěž mezi sbory dobrovolných hasičů odstartovala v 9 hodin večer. Dnešní den pořádá sbor dobrovolných hasičů v závadě 0. ročník noční soutěže v požárním sportu. Noční soutěž spočívá v tom, že soutěžní družstva vůbec nevidí na svůj pokus, mají pouze malé osvětlení na čerpadle a další malé osvětlení na terčích. Zbytek trati je neosvětlený, takže celý ten pokus probíhá v podstatě po tmě. Letošního 0. ročníku se nakonec zúčastnilo celkem 9 družstev, z toho 2 družstva žen a 1 družstvo z družebního sboru OSP Golkovice z Godova. Každému útoku předcházela poctivá příprava veškerých komponentů, jelikož ve výsledku rozhodují setiny sekundy. Je to spoustu družstev, ale tak snad uděláme nějaký dobrý čas taky, že se nám to podaří. Začínáme teprve a já si myslím, že je to paráda, že nás to baví a je to super. Úkolem každého týmu je v co nejkratším čase zasáhnout 2 elektronické cíle. Že to není vůbec jednoduché, se přesvědčil nejeden soutěžící. No, nestihl jsem to doběhnout a pak už jsem to musel těžko tahat až k lajně, ale už jsem to nestihl pravý čas dotáhnout. Jedna to nestihla doběhnout trochu, tak ji to tam trošku povalilo a potom jsme to zvládli. Jsme vypli vodu na rozdělovači a čekali jsme, ji potom zase pustí. Nevíme vůbec nic, jako, takže já jsem tady jenom byla u toho, takže jsem vlastně dopředu ani neviděla, takže já nevím. Vůbec nevím. Smolný den měl rychvaldský tým. No, praskla nám dioda na světle, tak jsme běželi celou základnu po tmě. Ale odběhli jsme to, takže jsme spokojeni. Výsledky sborů byly vyrovnané, ale vyhrát může pouze jedno družstvo. V dnešní soutěži zvítězilo družstvo z Českého Těšina a Mostu. Druhý skončil Starý Bohumín a třetí Šunichl. Naopak nespokojení se svým výkonem byli domácí. Ti obsadili 5. a 6. místo. Letošní prázdniny utekly jako voda a tak začátek školního roku je opět tady. Nejvíce se do školy těšili ti, kteří vyrazili ráno s aktovkou úplně poprvé. 1. září bylo na petrovických základních školách přivítáno celkem 43 prvňáčků. Letos nastupuje do školy v Petrovicích tady k nám do 1. A 23 dětí, do závady by mělo nastoupit 10 dětí a v Marklovicích v 1. B by paní Šelka měla mít 10 dětí. První den děti přijdou do školy, dostanou pomůcky, učebnice, které si vezmou domů, rodiče jim s tím pomohou, představíme se jeden druhému, abychom se poznali navzájem, protože se sešli z různých školek, takže se někteří neznají, no a dostanou informace k průběhu celého týdne, protože ten rozvrh ještě bude trošičku upravený, aby si děti zvykly na ten školní režim, takže nebudou pobývat všechny dny ve škole 4 vyučovací hodiny, ale ten postupně ten čas bude nabíhat a budou ty hodiny jim přibývat. Prvňáčci v tento slavnostní den dorazili za doprovodu rodičů a přivítáni byli ředitelem školy Bořivojem Vlčkem. Milí žáci, vítám vás v tento pro vás slavnostní den, den, kdy zahajujete své školní vzdělávání v naší škole v Petrovicích u Karviné. Seznámili se také se svou první paní učitelkou, která je bude provázet na jejich základní cestě za vzděláním. Každé dítko obdrželo od obce malou školní výbavu, která nemůže chybět žádnému prvňáčkovi. Ti nejodvážnější dokonce zaspívali nebo zarecitovali nějakou básničku a dohromady si pak děti zaspívali i několik písní. Pukačko už neplakej, maminko neplakej. No krásně. A na co se vlastně děti nejvíce těší? Já to jdu dneska poprvé, tak nevím. Na seznamení, na matematiku, jak se budem učit psát. Všem prvňáčkům i my přejeme mnoho elánu, vytrvalosti a v pololetí velikou jedničku přes celé vysvědčení. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.